Ježíš, kam to jede? Oh, kam teď? Umři, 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 umři! Vidíte, jak je Maruška zlá? Máme to. Ale pan Želva. Ohoj, pane Želvo, jak se máte, jak plavete? Umři, umři, umři. Tak lidi, jak jsme vám slíbili, jdeme do tohleto námořního obíčka. Šup! Tak se jsem zvědav, co tam bude. Ty jsi začínal minule. Prosím, tati. Tak jo, tak běž. Tak vezmeme si odměnu. A jdeme, jdeme. Wow, kudy. Kudy teď lidi? Kluku ukáž. Kluku, co jsi na tu popelnici? Na popelnici. Jo, jo. Jo, už vím. A, označovátko. Wow. Lidi, my se musíme dostat tajně na tu loď asi. Ahoj. Co je? Klíč to chce asi. Klíč. Jedi klíč. Tady je páčka. Páčka je tady, páčka. Páčkej, to tak. Nejde. Klikni na tu páčku. Že není klikám. Na to klik mi tam je napsáno. Počkej, já vím. No, teď. Už. Rychle, rychle proběhni tam, než se ty dveře zavřou. Super, máme to. Hop. Tak, o lidi. Ukaž, jak to tady baru vypadá, já se chci jenom podívat. Tak. O, tyjo, ta chobotnice, těším se na ní. Tak jde, opatrně. Tak. Hop. Dobrý, checkpoint. Sede. Máme tady další checkpointíček, jinak lidi, budeme rádi, když tam hodíte nějaké lajčíky a pokud nás neodebíráte, hoďte tam určitě odběr. Ale tam připoje lodi a jedeme s klukama. Vozdačce, vozdačce, vozdačce. Sakra, jo, dobrý. Sakra, odjela nám loď, ale kluci na nás počkali. A, děkuju. Zmáčkni to tak a měla by přijet loď. Za chvíli přejde. Jo, ona jela tamhle k panu Chobotnicovi, tak musíme chvilku počkat lidi. Ale už jede. Ne, toti, ale já jsem to nestihla. Kluci se taky zabili kolegiálně. Ale oni se nevoznačili asi, jo, označili, dobrý. Musíš koukat, až vyjede, tak hnedka první. Napravo si to takhle, no a jeď. Dobrý, a jedeme, pojďte všichni, Honzo. Dobrý, Honzo, jo, to dobrý, taky stačil. Honzo. Honzo, Savitárek jsou tady s námi, čus. Co to bylo? Jo, my se nesmíme zatoutit. Ty tě ale já jsem to nevěděl. Teď jde tatínko už. Je to fér. Ale tati. Musíme se vyhýbat tím. Nevěděla. No já taky když hraju obíčko, jak to taky nevím. Prosím. Bacha, čím dál více to lidi zrychluje. Prosím. Čím dál více to zrychluje. Tati. Ježíš, tak ječ, prostě tě ty otravo. Bacha, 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 tady to bude zatáčet. Ježíš, kam jedu. Báro. Já jsem se zabila kule, asi jo. Takže to nejdi tě, že Bára to prostě tohle neumí. Rychle zavitárku, jedem. Tak a teď to dáme rychle, teď je tady profil. Já se tady budu to očit, já se tady budu to očit. Kdo se netočí, nevyhraje. Zatáčka. Dal bych normálně e-dance. Ale nebudem. Pane Krabsi, ahoj. Tady pan Krabs. Musíme ke kraji úplně. A, dobrý. Uf. Ježíš, že jsem ale vypadl z člunu. Honza už tam na nás dlouho čeká. Ježíš, kam to jede? O, kam teď? Umři, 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 umři! Vidíte, jak je Maruška zlá? Máme to. Ale pan Želva. Ohoj, pane Želvo, jak se máte, jak plavete? Umři, umři. Vidíte, lidi, napište, Barča je zlá. Ne. Že nechce, abych vůbec hrál. Barunka by chtěla hrát jenom sama. Nechce vůbec nechat zahrát tatínky. Tak. Jo, a jestli chcete, abych třeba nikdy natočila za sebe video sama, tak. Počkej, já se chci pojít na tu pochobotnici, než tam vlezeš. Tam skočí 3, 2, 1, teď. Mňam. A jestli chcete třeba, abych taky měla ptákačku třeba taky zahrála. Pozor, jazyk. Tak není problém, že jo, tati? No, není problém. Natočila nějaký video. Protože už jsem dlouho nenatáčel. No, až při nějakých speciálech vždycky Barunka natáčí. Takže lidi, koukejte tam dát těch 50 tisíc odběrů už. Ne, dislajku to ne. Lajku tam nejde. Tam si říkala. Ale 50 tisíc odběrů a tu už máme konečně lidi. No to lidi. Jsem říkala, super. Hop. Hop, pozor. Dobrý, Baru, dneska na poprvý. Dobře, dobře. Tak, ježiši ty nema, jak tady skáčou. Bacha tě netrefí. Jo, oni skáčou nad námi, tak asi dobrý. Uí. Ježíš, to bylo hezký. Máme jít do té stoky dolů. Pojď, já to celý sežralo. Fuj, tady to, ty toaletní papíry. Někdo jsem spláchnul celý toaletní velký papír. Lidi, tomu byste nevěřili. Opatrně potom. Uí. Tak.
Honzo, to je skákač. To je hnusný, na to se dívá. Jo, já se čistil špatně. Jo. Na očíčka je to ošklý, veď? Jak člověk potom jde a pod ním se to točí jinak. Checkpoint, checkpoint hlavně. Tak. Checkpoint. What? Fuj, Marča tam ale spadla do těch sudů dolů, jak jsem to lidi nemají viděl. Ta kačenka tady úplně osamocená, nikdo ji tady nechal. Ahoj! Kam to lezem, to je parník už? Asi jo. Ty jo, ty ptáčce, který tady bacha tě netrefí asi. Dobrý. Les. A? Dobrý. Bye bye. Super. Vrtulník lidi. Nebo co to je? To je vrtulník lidi, do něj máme skočit. Honza spadl. Viděli jste to, Honza spadl. Oh my gosh. Hello, dark is with my friend. tady? No, tady tudy. Ale šikmo skákat. Tak. Hoplajda, hoplajda, hoplajda. Super. A když dáte... Checkpointíček. Když dáte milion lajků, tak natočím nový video sama. Co máme udělat? Počkej, tady něco píše. Find. Musíme najít button to unlock the gate. Musíme najít tamhle čudlík, jak jsem dostal. What? Šel pěšky? Aha. Já jdu. Hele, tady je něco. Zkus se tam dostat. Zkus tam zaplavat. Tam nejde. A teď se Vitárek tam zaplaval. Počkej. Dobrý, dobrý, plav, plav. Tam bude určitě tajná odměna lidi. Co tady je? Zmáčky. Jo, už jsme ho zmáčkli. Je zelený? Asi jo. Naraž ještě do toho hlavou radši. Tak, dobrý, je to zelený. Můžeme plavat naspátek k tomu klukovi. Teďka tadyhle doprava, no, tam, sam. S touhletou rukou, no, tam. A vyskoč, skáčej. Tak, zmáčkej čudlík, asi. Dobrá, nejde. Nevím, tak jdi. Jdi do těch dveří. Čau. Čau. Hele, ta kočka, Denisova. Ahoj, Denisova kočka. Dobrý den. Tak tamhle to, označovátko. Find a key. Tak, a co teďka máme udělat? Mám najít find a key. We need to find a key. Musíme najít klíč? Počkej, on píše něco. I think so, okay, back in the blue building. Hey, blue building? V modrý budově je klíč. A jak se tam dostanem? Počme to, já... Ono má, Savitárek ho má v modrý budově. Dojdi pro klíč. No, ona to nemkne? To nemkne sám sobě jenom. No, musíme do modré budovy najít klíč. Takže někde tady v modré budově je skovaný klíč. Nemáš ho mis? No. Tamhle jdi za Honzou, půjč mi to ty hrozně panicky. Tamhle ho vidím. Tati. V životě bys ho nenašla. Našla. Vem ho, nevzala ho. Ježíš. Jo, máš ho, dobrý. Tak dej se do ručičky a můžeme jít. A pádíme si odemknout taky bránu. Označ se. Jsme označený? Dobrý. Jo. Bacha na auta. Ahoj. Bye bye. Oh ma. Ježiši. Konečně se zahraje tatínko. Lidi, vy jste se těšili, aby mohl už hrát tatínko, určitě, že jo? Hoplajda, hoplajda, hopla, hopla, hoplajda. Musíte kluci to takhle probíhat. Já nám udělám song. Song. Die, já ti dám die. Yes, you're gonna die. Umři. Jste zapomněli, že tatínko je nejlepší na skákačko. Jak kdy teda? Jupí, odměna! Vybereme si tohleto. A tohle už jsme všechny hráli, koukám. Tak doufám, ne, že... Ne, tohle ne. Ale to je nějaká hra. Tak lidi, a budu rád. Když tady najdu nějakou skrytou. Takhle to vidíme krásně z výšky. Dobře. Tak jo lidi, my moc děkujeme, že jste se dívali. A my se uvidíme někdy příště. Mějte se krásně. Ahoj! Čau! Lidi, ještě nekončíme. Pojďte, co tamhle vidím. Lidi, tak on ty odměny sem pořád dává. Ty si to nevšiml, Varu? No. Já ti to ukážu, kde ta skovaná odměna. Tady. Jo. Tyky, dostali jsme tu nejzlatější odměnu, co existuje. Super. Takže tenhle ten člověk pořád dává do her odměny, tak to mě mrzí, že z těch minulých her je nemáme, protože se nikde schovávají. A jak je vidět, tak oni se většinou schovávají na místech, které jsou jako blízko, ale doletíte tam vlastně, až když máte ten konec a můžete vlastně takhle lítat a můžete si v klidu
Co je tamhle to ještě? Ne, tam je ten vrtulník, já myslím, že tam je další odměna. A můžete si získat takhle odměnu. No. Tak jo lidi, tak to už by byl doopravdický konec, nebo Banonka už tady spopala všechny bombonky. Čus.